pokračuju v čtení z Bible, z Božího slova. Bible je Boží slovo. Tak já teď budu číst Lukáš 21. kapitola. Když zvedl, uviděl, jak bohatí vázují své dary do pokladnice. Uviděl také jednou chudou vdovu, jak tam má být dvě drobné mince a řekl. Pravdě vám pravím, že tato chudá vdova hodila více než všichni. Neboť tím všichni hodili k božím darům ze svého přebytku. Tato však hodila ze svého nedostatku celé svoje životy. Když někteří mluví o chrámu, že je vyzdoben krásnými kameny a obětními dary, řekl. Přijdou dny, ve kterých z toho, co vidíte, zde nezůstane kámen na kameni, který nebude stržen. Otázali se ho. Učiteli, kdy to bude? A jaké bude znamení, až se to začne dít? Řekl, dávejte si pozor, abyste nebyli svědomí, neboť mnozí přijdou jménem a budou říkat, já jsem, a ten čas je tu, nechoďte za nimi. Když jste uslyšeli o válkách a nepokojích, nevyděste se, neboť to musí nejprve nastat, ale konec nebude hned. Potom jim říkal, povstane národ proti národu a království proti království, budou veliká zemětřesení. A na různých místech hlad a mor budou hrůzy a velká znamení z nebe. Avšak před tím vším stáhnou na vás ruce a budou vás pronásledovat. Vydávají se vás do synagog a do vězení. Budete pro mé jméno předváděni před krále a vladaře. To vám bude svědectví. Uložte si tedy do svých srdcí, abyste se předem nepřipravovali, jak se budete hájit. Neboť já vám dám řeč a moudrost, které nebudou moci odolat ani vyvrátit žádní vaši protivníci. Vydají vás i rodiče, bratři, příbuzní a přátelé, a někteří z vás budou usmrceni. A všichni vás budou nenávidět pro mé jméno, ale ani vlas z vaší hlavy se určitě nestratí. Svou trpělivostí získejte své duše. Když uvidíte, že Jeruzalém je obklíčován vojsky, tehdy vězte, že se přiblížilo jeho zpustošení. Pak ti, kdo jsou v Judsku, ať utíkají do hor, a ti, kdo jsou v jeho středu, ať výjdou, a kteří jsou na venkově, ať do něho nevcházejí. Protože toto jsou dny trestu, aby se naplnilo všechno, co je napsáno. Běda těhotným a kojícím o něch dnech, neboť bude veliká tíseň na zemi a hněv proti tomuto lidu. Padnou ostří meče a jako zajatci budou odvedeni mezi všechny národy a po Jeruzalému budou štapat národy, dokud se nenaplní jejich čas a budou znamení na slunci, měsíci a hvězdách a na zemi úzkost národů bezradných před dřevem a lunobitím moře. Lidé budou omdlévat strachem a očekáváním toho, co přichází na celý svět, neboť mocnosti nebe se zatřesou a potom uvidí syna člověka, přicházet v oblaku s mocí a velikou slávou. Když se toto začne dít, napřiňte se a zvedněte hlavy, protože se přibližuje vaše vykoupení. A řekl jim podobenství, podívejte se na vykoupníka, na všechny ostatní stromy. Když vidíte, že již vypučeli, sami víte, že leto je již blízko. Tak i vy, až uvidíte, že se toto děje, vězte, že je blízko Boží království. Amen, pravím vám, že určitě nepomine ono pokolení, dokud se toto všechno nestane. Nebe a země pominou, ale má slova ještě jistě nepominou. Mějte se na pozoru, aby vaše srdce nebyla zatížena plámování, oprství a starostmi každého života. A onen den na vás ten přišel náhle, jako past, neboť přijde na všechny, kteří přebývají na povrchu celé země. Jděte a proste v každý čas, abyste měli sílu uniknout všemu tomu, co se má dít a postavit se před syna člověka. Ve dne učil v chrámě, ale v noci vycházel a zůstával na hůře zvané Olivová. A všechen lid k němu časně z rána přicházel, aby ho v chrámě poslouchal. Haleluja, amen. Tak to byla 21. kapitola Lukáše.